Zdravím opět u kratoučkýho videa. A bude to na coura, to jsem. Tam ještě neuložit. Teď se teďka upravoval tady tenhle ten sešty bedno. Tak. No, to zase to má možnost od 50 tisíc až do milionu. Takže 50, 100 a pak už to jde po stovkách. A tady zase vypouštění. Je to 5 tisíc, takže 50 tisíc, 100, 200, 300. Tak a 10 tisíc je, nebo 100 tisíc je na milionu. Tak. A gumy jsou, jo, ty, jak tam jsou. Barvičky. To šlo taky samo. To je původní, akorát se ještě změnili. Tady krávkům se přidal chrom a tady se přidala tady tato speciálka od Valtra. A co tam je novýho, tak je to, že má tohle možnost i vypouštění do sil zpátky. Když tam zbyde, takže nemusí být jedna na digestát a druhá na močku. Může být závaží tady nemáš, co? Tak si to strč někam. Takže se to může potom do pohody vypustit zpátky do sila. Já tu bandasku nepoužívám, teď já mám fekál na mega. A poprosil mě jeden kamarád, jestli bych to neudělal, že on to používá na tu, že má starší techniku a tady tahle ta obrobandaska by se mu hodila. Tak jsem udělal světlou výjimku a udělal jsem to. Takže tady tohle to pak prásknu pod video. Akorát já nevím, proč já takhle pracně jedu. Když já jsem si sem mohl takhle zaskočit. No a samozřejmě odrazky jsem zase přeondil na pozičky. Taková bandaska ještě se netrefí, vole, netrefil. Jo, rychlost na pouštění a vypouštění je nastavená na 25 tisíc, ale to neznamená, že se někde přijde a udělá a je to plný nebo prázdný. Už potom zase záleží na tom triggeru. Třeba tady to silo teďka vypouští rychlostí, myslím, 2500. Myslím, že tam má 2500 v tom. Nebo 10 000. No ne, to by bylo plný, kdyby to bylo 10 000. To by bylo za 10 vteřin. Ne, prdla jí svole. Tak to může být 10 tisíc. No a na vysejpání, jo, to už je vidět, že jede těma 100 tisícema ven.
Ty vole, tohle, co je dneska? Dneska je čtvrtek. Ve středu mě přišla aktualizace na Vitdaysi. Nevšiml jsem si, jo, normálně jsem přišel, že viděl jsem aktualizaci, tak jsem dal flák, flák. Sedím u toho 4 hodiny a ono to bylo na 40, možná na 50%. Oni se mě instalovali ty Viku 11, takže teď jsem na 11, tak jsem tady zápasem a furt mi sem skáčou kdejaký sračky. Prý, že jsou jedenáctky jednodušší, ty vole, nevím v čem. To je v desítkách jsem si, když jsem šel zipovat, tak jsem jednou kliknul a už jsem jel do balíku, tady musím třikrát kliknout, než dám zabalit do balíku. Kjávy. No, takže tady je výhoda i to vypouštění, no. To Origo neumí. Takže tady to na ten, tady tohle ta ba... Necháš tu břízu, ty vole, jeden strom široko daleko. Takže tady tohle ta bandaska bude pod videem. Takže čus, bus, autobus.